první polovina dnešní vlny za námi, to znamená v rekapitulaci jsme vás pozvali na balet. Zabaletili jsme ano, si. Ano, baletili jsme z baleťáky. Chystá se nová premiéra. Ano, posléze jsme se okořenili. Doslova do písmene. Kořenářka, paní Marcelka, byla prosto úžasná. Promonilo nám tu studie. Pozveme vás na filharmonii, ale nebudeme si povídat o tom, co se bude hrát, ale kde se bude hrát. Ale kde se bude hrát a kdy. V budoucnosti možná. No a taky se dneska poohledneme a podíváme zpátky do toho loňského roku 2015. A vybereme nějakou pikošku. Ano. Přenesli jsme se do druhé poloviny dnešní vlny s datem 5. ledna. Přivítáme samozřejmě další hosty a budeme se bavit o tématu, které na které se těší celé Brno. Ano, a které možná po celé jedno staletí zaměstnává spousty a spousty chytrých hlav. Ano, od minulého století 20. let se diskutuje nový nebo projekt nového koncertního sálu, který možná nalezne své působiště v Brně a o tom si budeme povídat s ředitelkou Filharmonie Brno Marií Kučerovou. Dobrý den. Dobrý den. A také PR manažer tohoto projektu nového koncertního sálu. Kateřinou Konečnou i vám dobrý den. Dobrý den. Dámy, vítejte, dobrý den. Možná byste nečekali první otázku od nás, ale jak to vypadá aktuálně? Tak já bych byla optimistická. Já jsem stejně rodem optimista, tak mě nic jiného nezbyde. Ale v tomto případě opravdu ano. Myslím si, že po těch 100 letech, nebo dejme tomu aspoň těch 60 letech, kdy vlastně Filharmonie Brno je tak velká, jak je dnes, to znamená přes 100 hudebníků a v podstatě nemá kde hrát a pořád se o tom tématu bavíme. Tak teď opravdu, není to jenom otázka posledního měsíce, ale dejme tomu posledního roku, se ten sál dostal nebo pohnul se milovými kroky kupředu, takže ta naděje je docela oprávněná. Pojďme zhodnotit, jaký je ten stav v minulosti. To znamená, vy sídlíte v jakémsi vozovkách provizoriu, cestujete a tak dále a tak dále. Tak jak to vypadá, kam to směřujete? Funguje to v podstatě tak, že Filharmonie Brno v tom velkém počtu, o který jsem zmínila, tak sedí, sídlí a zkouší a částečně hraje v besedním domě. Což je samozřejmě Brňany velmi milovaný a nádherný sál. My ho máme taky strašně rádi, dobrá akustika. Akorát ty prostě už nestačí. Je to sál komorní, kam se vejde 50-60 hudebníků maximálně a jenom 430 posluchačů. Takže to je opravdu záležitost 19. století, kdy ten sál vznikl v dobách mladého Leoše Janáčka, tak to bylo samozřejmě super. Dnes už to tak úplně super není, takže my vlastně veškeré projekty naše zkoušíme v tom besedním domě, kde odstraňujeme židle pro publikum a tam se rozprostřeme a tam zkoušíme, protože se velký orchestr jinam nevejde. A potom ty velké projekty odjíždíme hrát nejčastěji do Janáčkova divadla, nebo do kostelů, nebo na festivaly, nebo do Vaňkovky, nebo kamkoliv na turné. Já paní ředitelce skočím do řeči, protože když jsem viděla, jak orchestr zkouší v sále besedního domu, který, jak paní ředitelka říkala, je krásný, tak jsem byla překvapená, protože orchestr v 90 členem složení zabere víc než polovinu toho hlediště vyklizeného a je to strašný rachot, je to hrozný nápor na uši. Takže tam řekla bych, jde i o sluch některým hudebníkům. Takže chápeme vaši potřebu. V případě toho nového koncertního sálu bude kapacita jaká? Kapacita by měla být 1250 míst, tím, že se bude dát variabilně navýšit až na 1500 míst. To už je číslo, se kterým byste byli spokojeni. S tímto číslem můžeme operovat. My jsme to číslo hrozně moc zvažovali, protože opravdu zvažujeme brněnské poměry, zvažujeme poměry v obdobných městech, obdobné velikosti ve světě, současné trendy třeba v té orchestrální a symfonické nabídce ve světě, v Evropě zejména. Takže těch myšlenek tam byla spousta, hodně jsme diskutovali, jestli je lepší mít menší sál a mít ho stále vyprodaný, anebo mít sál větší a dělat třeba větší projekty, víc ho pronajímat, mít vlastně větší obrat. Nakonec jsme se usnesli na tomto čísle, které si myslím, že Brno v pohodě zvládne, těch 1250 míst je, když si představíte, Janáčkovo divadlo má momentálně 11 míst. Takže by to bylo o něco málo větší a my v tom divadle býváme velmi často vyprodáni a máme tam dva koncerty, takže si myslím, že to číslo není nějak nadsazené, s tím, že samozřejmě čekáme, že tam budou projekty jen klasické hudby, i když ty převážně, ale budou tam i crossovery, bude tam jazz a jiné žánry. A samozřejmě u těch velkých hvězd lze předpokládat, že ta kapacita navýšená, dejme tomu na těch 1500 míst, už je docela příjemná pro ty požadatele. Zkusme přejít do nějakého data, kdy už je opravdu ten problém jako palčivý. My tady mluvili jsme o tom, že se o celém problému mluví v podstatě 100 let. Od kdy už to mělo být a není to?
Tak já nevím, já si to řeknu úplně přesně do historie, ale minimálně ten rok 1956, kdy vznikla dnešní Filharmonie Brno, my slavíme 60. sezónu, tak tehdy vlastně ze dvou menších orchestrů, rozhlasového a krajského, vzniklo tohleto velikánské těleso. Takže si myslím, že minimálně od této doby, kdy opravdu ten orchestr má přes 100 hudebníků, tak de facto funguje v těch popisovaných provizoriích. A určitě od té doby se o tom velmi intenzivně mluvilo. Už za minulého režimu bylo x projektů a x lokalit, kde se mělo stavět. Mělo se stavět na místě dnešního ombudsmana, sídla ombudsmana, mělo se stavět na Moravském náměstí. Těch lokalit, myslím, že i výstaviště padalo do úvahy. Těch lokalit bylo opravdu spousta. Nakonec jsme se usnesli na lokalitě, která je podle všeobecně sdíleného většiny nového názoru nejlepší, a to je lokalita vedle besedního domu, to znamená na té volné parcele po bombardování. Ano, se posunete vlastně o pár metrů do centra města. Já to ještě to možná upřesním, my se nejen posuní, se jenom rozšíříme, protože besední dům nám zůstane. Jasně, takže budeme mít obojí. A z architektonického hlediska, jaký vizuál můžeme očekávat? A možná víc než z architektonického bych to popsala z urbanistického hlediska. Očekávejte krásné místo, které bude žít celý den. Vedle současného besedního domu bude moderní stavba, moderního koncertního sálu. Pokud vše dopadne, jak bychom chtěli, tak to bude splněno, spojeno skleněnou lávkou, tyto dva domy, takže tam vznikne krásné místo plné hudby, které bude žít celý den, které bude otevřeno lidem. Budou tam různé kavárny, obchůdky. Měla by tam být i pěkně řešená zeleň, taková klidová zóna. Nevím, jestli můžu prozradit. Budova by asi měla být z větší části prosklená. Nechtěli bychom se schovávat za oponu, chtěli bychom se co nejvíc otevřít lidem, aby viděli i to třeba, jak orchestr zkouší, jak se lidé scházejí na koncert. A možná ještě Katku doplně, ta podoba, jakou můžeme na tom místě čekat, je teď ještě zatím neznámá, protože v nejbližších měsících bude vyhlášeno výběrové řízení na dodavatele té konkrétní stavby. Bude to samozřejmě soutěžní klání, takže uvidíme, co z toho vzejde, a necháme se překvapit. A když všechno dobře dopadne, tak první koncert Brněnské filharmonie v novém koncertním sále proběhne. Můžeme to prozradit? Tak jaké jsou vize? Ne, vizi mít musíme, to je jasné, protože se to mimochodem musí hodně dlouho plánovat. Takže zatím, jak to vypadá ten harmonogram, tak by se v roce, na konci roku 2017 měli dokončit podzemní garáže. A měli by na ně okamžitě navázat přípravy a stavba té horní stavby, to znamená vlastní koncertní budovy. A to tak, že když všechno dobře půjde, tak na podzim roku 2019 by mělo být otevřený sál. Podzim 19. Máme leden 16, tak ono vzhledem k tomu, co to už jsme tak jako prožili, tak ono to zase není až tak, že jo, to už jsou... To je velmi krátká doba. V rámci té práce ještě co všechny čeká. Já bych se s dovolením ještě zastavil, jste říkala, že jste cestovali hodně, vy, architekti a tak dál. Jaké jste nabyli poznatky? Jste říkala, že jste asi srovnávali s podobnými městy v Evropě, ve světě? V Evropě. Tak co jste si, jaké poznatky jste si přivezli? No, bylo to strašně zajímavé, protože opravdu jsme se zaměřovali na sály, dejme tomu, z posledních 10 let. To je pro nás zajímavé, protože ten vývoj v té oblasti samozřejmě velmi. A byli jsme v 7 zemích v 15 sálech a byly to jak hlavní města, tak menší města. Konkrétně třeba nás hrozně oslovilo Polsko, kde byli schopni za posledních 8 let postavit asi 10 nových koncertních sálů, o čemž se tady vůbec neví, a využili programu Evropské unie, který byl vypsán a který bohužel skončil. Takže Brněnská filharmonie nemůže využít. Nemůžeme využít evropské peníze, budeme využívat jiné veřejné zdroje kombinované. Takže to Polsko nás moc překvapilo, například Katovice jsou pro nás takový vzorový model, tam je rok starý sál, je opravdu nádherný. A potom samozřejmě Skandinávie, to jsou strašně zajímavé stavby v Norsku, v Dánsku, ve Finsku, opravdu pro naše poměry přenositelné, nebo jejich jednotlivé prvky jsou pro naše poměry přenositelné. Samozřejmě pomíjím takové ty nádherné sály, jako jsou Helsinky, jako je Kodaň, které jsou sice úžasné, ale přece jenom ty rozpočty jsou tam mnohonásobně vyšší, než které si představujeme. Jak je to třeba s údržbou potom takového projektu? Ono to asi nekončí tím, že se otevře nový sál. Myslíte s provozními náklady? Ano, přesně tak. Tak
Možná já nevím, my o tom samozřejmě přemýšlíme, těžko teď jako říct něco konkrétního, když nevíme, jak ta budova bude úplně přesně vypadat, ale z toho, jak si to představujeme, tak ona bude docela chytrá, takže by neměla být nějaká taková zátěžová. Chytrá budova bude. Bude to chytrá budova, měla by být částečně samozřejmě bude využívat nových technologií, ty skleněné třeba skla, pak když se k tomuto modelu zpracování dostaneme, tak budou taková, že si sama budou nějak odvádět teploty a budou tu teplotu regulovat, takže tam bude spousta chytrých řešení. To by nemělo být až tak náročné, jinak provozně Filharmonie samozřejmě naroste, protože najednou se stane teda hodně velkým podnikem, když to tak řekneme, protože poběží vlastně paralelně tyto dvě budovy, tyto dva sály, takže já se těším třeba konkrétně na situaci, kdy poběží ve velkém sále velký koncert a v Besedním domě druhý koncert a o přestávce se lidé potkají na nádvoří a povykládají si, jaké to bylo a rozejdou se. Tak, taková ideální situace, ale nejsme tak daleko, vídeňský koncerthaus, Musikverein funguje podobně, takže vlastně to bude minimálně zdvojnásobení těch aktivit určitě v Brně v této oblasti a předpokládám, že se znásobí počet velkých a zajímavých jmen, které zatím nemají v Brně kde hrát a kde zpívat. Pojďme se ještě vrátit k tomu současnému stavu. Jaké jsou teď procesní kroky, co musí následovat na začátku roku 2016, jak to všechno se bude ta mašinérie rozbíhat? Co všechno musí proběhnout? Ať už papírově, nebo stavebně, nebo cokoliv. Máte to v hlavě všechno? Přiznám se, že toho je strašně úplně moc, ne, je navíc je to taková úřednický jako složitý proces, obecně. Ale jak zmínila paní ředitelka, nás teď čeká soutěž na dodavatele projektové dokumentace pro stavební řízení a vlastně z toho potom nám napoví mnoho dalšího. A to místo to je jasné, to už je neměnné. Místo je jasné, je neměnné, přesně tak. Jasně. Pokud se bude stavět, musí tam být most, aby se jako budovy propojily. Tak, tak ono vlastně, kdo prochází centrem města, tak si určitě všiml, od jara zhruba roku 15 tam probíhají archeologické vykopávky, které skončily nebo končí, takže poměrně dlouho ten střed města byl rozkopaný a bylo možné vidět tam zajímavé objevy, takže to místo už je v podstatě rozpracované. Nechci malovat čerta na zeď, ale nemohou archeologické vykopávky to třeba trošku přibrzdit nebo něco takového přece jenom? Já ne, že bych archeologům nepřála nějaký senzační objev, ale vypadá to v tuto chvíli, že archeologové stavebníky hotovo nemají, už pomalinku končí, ale vypadá to, že stavebníky nezbrzdí, protože jak si to nejvýznamnější, co tam mohli najít, tak už patrně našli a žádný jiný významný objev se v tom místě neočekává. A teďka vlastně tam fungují archeologové společně se stavebníky na parcele v jedné části. Oni v jedné archeologové, v druhé stavebníci, takže si vzájemně nezavazejí. Já bych možná ještě k vykopávkám dodala, že my jsme se tam dostali do, nebo archeologové se dostali do hrozně zajímavé vrstvy, protože vlastně tím, jak se dostali dolů v tomto centru, kde ještě takhle veliký odkryv vlastně nebyl, povrchový, tak se dostali do začátku města, to znamená do 13. století, tam jsou ty hlavní naleziště. Opravdu tam vidíte základy domů a z toho, jak vypadalo město, teda když začínalo, kdy třeba i ty hradby, o kterých se v Brně ví, že byly na dnešní ulici Husově, tak to jsou ale až barokní opevňovací hradby, kdežto ty středověké byly blíž k městu a ty právě vedou tady tímhletím staveništěm. No tak radši nechme archeologii. Takže pojďme o tom, teď jste říkala, že bude parkoviště pod zemí. Budovou. Takže lidé normálně na koncert přijedou, zaparkují? Určitě ne všichni. Těch míst tam nebude tolik. Počítáme nějakých 190 míst, protože víc tam kapacita není, ale zase na druhé straně hned kousíček vedle z druhé strany internacionálu je, nebo už za chviličku bude stát velký parkovací dům. A nacházíme se zhruba tak 3 minuty od Velikého uzlu na ulici Česká, takže předpokládám, že ta dopravní obslužnost tam bude celkem komfortní. A máte už teď přislíbená nějaká velká jména, na která se můžou posluchači těšit? Musíte už i toto zařizovat? Zcela upřímně už vzniká idea na ten rok, na ten podzim 2019. Samozřejmě musíme aspoň si tak nějak aspoň vysnívat zatím a za chvilinku to začneme realizovat, protože ta velká jména, ty velké orchestry musíte bukovat tak 2-3 roky dopředu minimálně, když chcete mít velká jména. Takže teď to máme zatím v hlavách, za chvilku na tom začneme opravdu reálně pracovat. Ale jméno vám neprozradím. Jasně, samozřejmě. Vy jste ještě říkala, že co se týče té budovy, tak nebude
jenom v vozovkách ten koncertní sál, ale budou tam ještě kavárny a tak něco podobně, obchůdky. Co všechno tam můžeme očekávat? To zase první... bohužel vám neodpovím jasně, konkrétně, protože jsme ve fázi těch příprav, spíš máme takovou ideovou představu, jak by to mělo vypadat, ale jestli tam budou obchůdky 2 nebo 4 nebo 6, to... To je zase možná inspirace z té Skandinávie, tam se mě to strašně líbilo, že je to, taky byly to budovy v centru města a byly opravdu otevřené, že přes den byly normálně otevřené, dalo se jít prostě do foaje, dalo se dokonce prohlížet okýnkem dolů do sálu zvukotěsně, takže se nerušil průběh zkoušek, bylo možno vidět, jak se dole v sále pracuje. A je to vlastně otevřený koncept, jsou tam dílničky pro děti, kavárny pro maminky a tak dále. Je to takové daleko vstřícnější než to, na co jsme třeba ve střední Evropě zvykli, že je to ten uzavřený krásný luxusní palác, který se otevře jenom večer, tak takhle bychom to nechtěli. Ano. Tak my si budeme společně s vámi povídání plné optimismu, naděje a informací, takže... Já bych ještě si dovolila všechny Brňany, které stavba zajímá, pozvat k tomu, aby sledovali naše webové stránky sal.pro.brno.cz, kde najdou třeba fotodokumentaci toho, jak ta stavba vypadá, jak jsme se bavili o těch archeolozích a tak, takže můžou sledovat, jak se vyvíjí to staveniště a další aktuality z projektu. Dobře. Fajn. Děkujeme moc, dámy, ať se daří a držíme palce nebo pěsti, obojí. Všechno. A doufám, že se uvidíme dřív než na podzim 2019. Taky věřím, děkujeme za pozvání. Děkujeme. Za návštěvu, na shledanou. Tak a pro ty, kteří budou jezdit vláčkem. Ano, tak vás čeká magazín Legendy železnic a tento díl se jmenuje Laminátka.